ročníků, prostě už je vás 70. Scházíme se zase v Národní rovně. Na podzim už naposled, protože z ekonomického hlediska se rozhodli, že jsme na tom tak dobře, aby to mohli obsluze dělat dvě soutěže za rok, takže bude se scházet pouze na Velikonoce, Velikonoční sobota, tady v těch prostorách se stane tradicí, takže veškeré ceny, které byly vyplačovány speciálky, se přesouvaly na jaro, takže to bude na jaře trošku našlapat. Výrazně.